Nepozornost, vysoká rychlost, alkohol a drogy. Detaily autonehody a jejich příčin se šokující přesností ukazují každodenní situaci na českých silnicích. Studenti střední školy technické v Mostě fascinovaně sledují pořad s názvem The Action New Generation. Jde o emotivní multimediální pořad, který podporuje policie České republiky. Je projekt zaměřený na mladé a začínající řidiče, konkrétně na bezpečnost silničního provozu a zejména na rizikové chování, užívání alkoholu a návykových látek za volantem. Program začíná na diskotéce, části filmu jsou pak proloženy uměleckým tancem a hlavně vstupy přímých aktérů tragických nehod, policistů, hasičů a záchranářů. Ti popisují své dlouholeté zážitky s brutální přesností a možná i cynismem, ale jak sami říkají, takový je život. Vepředu seděla holka, která jako jediná myslela na svý bezpečí a vzala si bezpečnostní pás. Ono to teďka vypadá, že dopadla nejlíp, ale já vás asi zklamu, protože právě ten kluk, co seděl za ní, pás neměl, letěl do jí sedačky, ta se utrhla a on ji poslal proti palubní desce, o kterou ji doslova rozmačkal, a holka byla na místě mrtvá. Všichni popisují své nejhorší zážitky ze silnic, které, jak sami říkají, zřejmě nikdy nedokáží zapomenout, z jediného důvodu. Téměř vždy jde o zbytečně zmařené životy. A brutalita řidičů, zejména mladých, stále stoupá. Je sice pravda, že i když bylo mrtvých, tak ale nemůžeme na to koukat tak, jako že by se ty lidi chovali lépe než dříve. Ta agresivita přibývá. Ať už je to ze strany neskušených řidičů, kteří si myslí, že prostě mají spoustu možností, mají silný auta a neumějí využít ten výkon těch aut. Po zhruba hodině šokujících záběrů a zážitků přichází další vstup. Zpověď dědečka, který přišel o tři nejbližší členy rodiny. A přejeli po celé dílce, takže ty prostě neměli sebemenší šanci to přežít. Na konci pořadu pak přijíždí na invalidním vozíku Štěpán Hika. Do svých 22 let žil jen pro motorky a patřil mezi nejlepší jezdce v republice. Pak přišla obyčejná cesta na motorce mezi Mělníkem a Dubou, motorkáři přezdívaná silnice smrti. Malá chyba, kdy Štěpán nezvládl zatáčku a narazil do betonového můstku, mu změnila celý jeho život. Pak už si pamatuju jenom dvě tupý rány. Ta první byla, když se moje tělo zastavilo o to betonové přehrazení a ta druhá, když se zastavila motorka o mě. Po skončení pořadu vycházejí studenti viditelně otřeseni a ty nejemotivnější momenty se jich zcela evidentně dotkly. Tak určitě, jak umřeli ty čtyři lidi. No asi ten na vozíčku, jak byl ten chlap. A právě na emotivnost sází celý projekt The Action. Tak si myslím, že pro ně je to úplně ideální, protože to viděj naživo a slyšej to, co se může stát i jim. Ani po 15 letech se mu nepřestávají vzpomínky na osudný okamžik vracet. Ze svého pohledu bych udělal maximálně to, že bych se snažil být opatrnější.